Nazdárek, paření a pařeňky, vítejte u nového Fortnite updateu. Jdeme se podívat, co je nového, jdeme se nejdřív podívat na trailer a potom samozřejmě všechno, co nám přidali. Jelikož nám tady přidali Star Wars a ještě jsem vám to vlastně dával na Instagram, tak byste to měli vědět, ale nevíme u konkrétní věci. Tady už vidíme i nějaký questy do LEGA, ale nemůžu se podívat na to. Jo, jdeme se podívat na videjko. Let's go, takže vidíme, že tam budou nějaký nepřátelé ze Star Wars. Světelný meče, to jsem líkoval. Haha, extra emote. Tohle je normálně Battle Royale. Tu jsme taky si ukazovali vlastně. Nový auta do Rocket Leagueu. Festival, jasný. O, ty světelný meče v tom Battle Royale, to bude zas, si myslím, nepoužitelný, ale... Ale uvidíme, třeba to zlepšili. Tak, jdeme na to. Takže, měli bysme tady mít nějaký questy. To jsme viděli, že jo? Tady máme nějaký... To bude určitě z toho Battle Passu, ne? Tady máme za questy. Tady máme za questy, něco by mělo být zadarmo. Jdeme se podívat do LEGO Passu. Takže tady máme LEGO Pass. Let's go. Takže můžeme získat tady tyhle ty vlastně budovy. Nové věci, co se týče na vylepšení jakoby těch domů, co tady je. Ale teď ne, jo, dole je vlastně za V-Bucksy, stojí to 1400 V-Bucks, to je docela dost, chat. Mně se zdá, že to je docela dost, ale zase, kdo má rád LEGO, a jestli chcete se podívat třeba na moje videjka z Let's Play, které budou vycházet častěji, tak můžete se mrknout do playlistu, tam máte Let's Play z LEGO. Tak jinak tady máme tyhle ty věci, OK. Vypadá dobře. Jedna věc akorát, doufám, že opravili bug. To je jediný. Jdeme se podívat ještě do item shopu, co tady máme. Tady máme ten LEGO Pass, že jo. Aha, nový skiny. Let's go. Cože? Jak je rozbitej s tou nohou. A tady máme i Yodu. Če, kdybyste jinak mě chtěli podpořit, můžete použít support creator na Boss Games. Děkuju moc všem za podporu, že mě podporujete a že chodíte na streamy. Každopádně můžete přijít na stream na twitch.tv/Boss Games, kde vysílám víceméně a můžete zahrát nebo pokecat a jsou tam i soutěže a kolo štěstí o V-Bucksy, takže můžete dorazit. Máme tady i emote. Tak to je emote. Let's go, je to, vypadá to pěkně. To auto taky je docela cool. Že tady máme jakoby normálně klasicky všechno do LEGO. Tohle doufám, že to patří do toho LEGO Passu, že si to jako můžeš koupit zvlášť. A debo to je ještě rozdělený. Takže... Jestli to je rozdělený. Jestli to je zase něco ještě jinýho. Podíváme se. Tady máme něco. Podle toho zjistíme. Jdeme se podívat sem. O, ono to asi bude rozdělený. GG. No. Tak jako to LEGO bude trošku drahé, nemyslíte? Jako za tohle 450, 750 V-Bucksů. Ty kráso, jako je to ranec, jako. Jo, to máte skoro už jako skin za to. No ale co se dá dělat, hold, asi nějako
Epic Legu to musí zaplatit, tak bohužel musíte si to koupit, jestli to chcete si zahrát. Jasně, tady to máme klasik, jo, tady máme, nám vrátili ruku, jo. OK, FMCSK tam jsou, tady tenhle pack na level. To je, jako já si myslím, že item shopu je toho dost, to je nový auto, to jsem ani nevěděl. Já si myslím, že to je item shopu dost. Jdeme se podívat ještě na rychle, co se týče questů, takže tady by měly být samozřejmě questy v legu. Tady máme samozřejmě, že máme postavit asi z toho ze Star Wars, že jo? Tady máme i levely, že nám to dá levely, a tady by měly být zadarmo věci. Tady to je, tyhle si zadarmo by měly být, co je Backbling, potom to je do festivalu nějaká kytara a pak vlastně ještě do Lega něco a do Rocket League. To jako pohoda. Tohle ještě nemáme nic splněný, jo. To mě chybí jeden. Tak jo, jdeme se podívat do Lega. Já zapnu, my máme survival, ale já zapnu creative, aby jsme si vyzkoušeli ty věci a podívali se na to. Jdeme na to. Nacházíme se v legu v creativu a momentálně tady máme samozřejmě světelné věci. Thermal detonátor, to nevím, co to je, nejdřív zkoušíme tohle, to si dáme do baglu. Kolik toho tady mám v baťohu, aby se mi to tady vešlo, to se mi ještě asi vejde. Tady by měl být ukázaný i damage, jaký to má. Má to 15. OK. Kolik má normální kuš? Epická má 14. Takže tohle z toho by mělo mít víc damage. Cože? Tu dělá takovej extra mega výbuch. Tak to je mazec. What? Jako ale v survivalu určitě to bude docela těžký, si myslím, na suroviny. Uvidíme. Každopádně v survivalu let's play, když budeme stavit tohle, tak bude. Takže se máte na co těšit. Doufám, že vás to baví. A tady máme tohle. Další zbraň. TL-44, dává to za 8. Jako meč. Ale... Taká pistol laserová. E11. A tohle spamuje. To je normálně zbraň a to dává za 3. Dává to míň. Ale zase jako... What the fuck? Tak to je GG. To je hustý. Jako líbí se mi to. Máme tady i nějaký... Oni mají i svoje kejvky, kde tady normálně mají svoje satelity a území, jo. Oni tady jsou? A teď nevím, jestli to jsou naši, nebo to jsou nepřátelé, ale... To je hustý. To já je nemůžu zabít. Cože? What? To je mazec. Koukal jsem, že se mám nahlas moc hudbu. Tak to je masakr tohle. Omlouvám se, jestli mě nepůjde slyšet přes hru. A tamhle se někde rozpadla. GG. Hustý. Takže tamhle je někde. Ha! Tak to měli dobře udělaný, to jsem vážně nečekal, tohle z toho. My budeme mít nějakou interakci, určitě. Jo, jestli je rebel nebo friend. Takže jako my se můžeme přidat na tu stranu nebo na tu.
Protože to by mě zajímalo. Tohlensto. Že tady si můžeš vybrat. To by mě zajímalo, na jakou stranu se můžeš, jakoby to, jestli tam je nějaká druhá strana, protože tady mi to nabízí, že můžu být buď jako přítel, nebo jako rebel to brát. Teď se momentálně jsem musel doletět takovou dálku, co vlastně to letadlo celý spadlo. Takže jsem k tomu doletěl, trošku to chvíli trvalo, ale v Creative se to docela dá. Akorát v Surveillu to bude trošku trvat, než tam dojdeme. A jdeme se podívat, co tady je teda. Že vidíme, že to tady vlastně opravdu bourali, že tady jde vidět normálně. Tady jsou nabořený a jestli jsou tady nějaký věci. Nevypadá. Tady máme další česky, takže tady na tom místě budete mít potom česky. Je to ale fakt jako, nevím jak to budete mít vy, ale já jsem to měl docela daleko. Ale mají to dobře udělaný. Jo, jsou tady. Takže přece jenom jako se usídlili tady. No a nic jsem jinýho v okolí nenašel, takže ještě tady máme světelný meče, který samozřejmě ubírají po 11. Je to jedno, jaký světelný meč máte. Je to všechno stejný. A je to jako prostě normální meč, akorát že světelnej. Myslím si, že... Ty, ale on ubíral vlastně víc jak epický. Teď na to koukám. Takže je vlastně nejsilnější ten meč. Nice. Let's go, to by mělo být asi z lega všechno. Jdeme se podívat do Battle Royale teďka. Jsem tady s Hanzem a jdeme se podívat, kde to je. Vidíme tam na... v dálce, že tam něco svítí, tak tam určitě půjdeme, protože tam něco bude. A už tady jsou. Tady přesně na tomhle místě. Je tady i Pet, koukám. Darth Vader je tady. Rychle ganu. Mám tu novou. No tu potřebuju taky, kámo. Bacha, padaj tady lidi. Ne. Padaj tady lidi, pojď sem. Kde jsou? Já ho vidím. Je u mě. Kde? Já můžu mířit. Kde? Můžu. Utíká. Já můžu. U mě jde ten Darth Vader. Kámo to střílí tak pomalu. Pojď, musíme ho dostat. Tady je, tady je, tady je, už ho vidím. 55. Tak tohle je úplně knock. Kamo, ale to strašně musíš. Jo, to je týpek, bacha, jde. Musíš předměřovat. U mě. A dává to za 55 a střílí to úplně někde do tramtárie. Au, bacha, tady je. Ne. Když to držíš? A jo, ty to musíš držet. Za 60. Au, ty vole. Oh, oh, kamo, já ho hitu na takovou dálku. A musíš to fakt podržet, ale. A oh, už je v GG. Týpek. Za 132, kámo. Do hlavy, no. Nej do těla, když to podržíš. Kde je Darth Vader? Au. Tyjo, za 132 to dává, jo. What the hell? Kolik to dává do hlavy? 198 do hlavy. No tak to je GG zabraň. Můžeme se jak otáčet, jo. To je klasika. Házet by to mělo jít. A nevím, kolik to ubírá teda, jestli to furt ubírá na prd jako předtím. My jsme neměli skapat na fall. Či já počkám na stovu. To taky svítí. Ne. Ono to nemá sal... On nedělá salta předtím.
předtím jsi to mohl použít a když jsi měl světelný meč a nespadl si na fall a teď to nefunguje. Já mu chtěl dát. Škoda. Tak ale trefit se s tím. Nice. Kámo. To není žádná prdel. God, není no, a on tam je další tým, to nebyl on. Aha, tak to je GG, ale netrefil, to je strašně, musí se s tím trefit, protože jako, jo, to zkusit na blízko jedině, ale záleží, jestli ti neuspamuje brokovnicí. Jinak ohledně toho updateu, to je všechno, sice jsme nedali vina, ale tady máte vlastně úplně vše, co tam teďka nově dali. Myslím si zase, že lidi to začnou hrát a že tam jsou zase novinky a napište mi do komentářů, jak se vám líbí Star Wars a celkově a i to LEGO.